Přejdeme teďka na nějaké ty podmínky. Teď tady máme domeček, velmi jednoduchý domeček, který je definovaný nějakýma parametrama. Dá se s ním pohybovat, třeba nastavíme počáteční pozici někam jinam, že možná zvíme šířku, to všechno by mělo fungovat. A my bychom chtěli něco moc interagovat s uživatelem, když to tak řeknu. A jde o to, že třeba mám tam sluníčko a chtěl bych, aby když na něho kliknu, tak aby se mě rozzářilo víc. No, to je taková jako nejtriviálnější úloha, která mě napadla, že bych mohl chtít dělat v tomhle obrázku. A už z toho, co jsem řekl, mám tam sluníčko a když na něj kliknu, tak se něco stane. Je tam to slovíčko když, což se dá jakoby do angličtiny přeložit částečně jako if, nebo pokud. Jo. Pokud kliknu na sluníčko, něco se stane. Takže s tím slovem pokud se pak dá přeložit jako if. A proto jsou takzvané podmínky v programování. Má to takovou relativně jednoduchou konstrukci podle mě. If pokud něco, to něco je napsané uvnitř těch klasických závorek, tak se provede to, co napíšu do tady těch složených závorek. Se provede po splnění podmínky a tady nahoře v klasických závorkách bude ta samotná podmínka. A ty podmínky můžou být jednoduché, můžou být složité. My si můžeme třeba říct, že když svítí slunce, bude naše proměna se rovná true, tak nám bude svítit slunce. Takže tady uděláme elipsa. Tak, poziční kamera. Říkáme rohu. Ty parametry naházím do té elipsy. Elipsu jsme ještě moc nepracovali, ale věřím, že to funguje prakticky stejně jako obdélník. S tím rozdílem, že se tam nedefinuje nějaký krajní bod, ale je to všechno definované od středu. No, takže pozice x, y jsou střed té kružnice, v případě té elipsy. Šířka je jakoby roztažení té elipsy do šířky a roztažení elipsy do výšky. Když nastavím šířku a výšku stejně, tak to mám kruh. Budu chtět mít něco jako stíl. Nějakou žlutou barvu, tak se stíl musím dělat něco jako stíl. Využiju tu našu proměnou vůli, která je svítí slunce. A bude se rovnat false, za začátek. Jo, to je trochu zemlý. A někde bych je výstředník, který mi chytí středník. Tak, a teď
frontu. Prvně jsem tady měl jednu chybu, že mi chybí střední. Expected semi, semikolum, což je střední, nalezená stržená závorka. Jo, znamená, že tady byla nalezená stržená závorka, ačkoliv on tady očekává střední. Jenom on to i zvýrazní, kde očekával ten střední a nalezl stroženou závorku, takže když narazíte na podobné chyby, můžete se podle toho zorientovat. A vidíme si ještě chytrej, až na nás. Některé programovací jazyky vypíšou, že v podmínce dosazujete, jestli je to korektně. Teď jste viděli, že se mi zobrazil slunéčko, což to tak nemůžeme nazvat, prostě kolečko žlutý. A přestože my tady jsme dosadili false a očekáváme true. No my neočekáváme true, my tam dosazujeme true. Pokud tady se většinou musí vysvětlovat nějaký matematický výraz, nebo v základu teďka budeme používat matematické výrazy. A dvě rovná se znamená porovnání, jedna rovná se je dosazení. Když chci porovnat to, co je v té proměně svítí slunce, s nějakou hodnotou dám dvě rovná se a za ní napíšu to, co chci porovnat. Pokud mám ve svítí slunce false a tady bych měl false, tak ty dvě stejné hodnoty mi dávají jakoby výsledek true, jo? Že výsledek sedí, ano, je to pravda, máš tam stejné hodnoty. Pokud já mám proměnné svítí slunce false a tady napíšu true, tak se porovná false a true, což není pravda, nesedí to, takže výsledek té podmínky je false. To znamená, že se ta podmínka neprovede, jo? Že se uvnitř ten kód neprovede. No, je to možná v chvilku o zvyku, takzvaná Boolova algebra. Takže můžete se na to podívat. Teďka tam slunečko není. Já tady řeknu, že chci svítit slunce na true. A už ho tam mám. No. Můžete tímto způsobem pracovat i s plotem, že třeba řeknete, já chci teďka plot, tak se mi tam plot objeví. Řeknu, že teďka plot nechci, tak se mi tam neobjeví. Dobrý, to je pěkný, ale je to takový pořád nuda, podle mě, jo? Tak já bych chtěl, aby se mě třeba to slunce rozsvítilo víc, když na něho kliknu, jo? A teď trošku přejdem do věcí, kterou jsme ještě vůbec nedělali. A přidáme se tady void loop. Ten setup je určený jako k inicializaci. Počátku vytvoření všeho, co nechceme už jako v průběhu pak modifikovat. Zatímco ten loop, ten se nám jako neustále upravuje a neustále tam probíhá dokola. Jo? On asi 30krát za vteřinu, jestli se nepletu, spustí ten kód, který začíná tady, doběhne nakonec a jde znova. Jo? A takhle se neustále dokola spouští. To nám umožňuje nějakou interakci s uživatelem, protože v procesingu je definovaný něco jako mouse x, proměna vnitřní, typu i, v tom hlídě. A mouse třeba y. A dokonce je tam něco jako mouse press. A tady je mouse press, což už není proměna, ale funkce. A říká nám, jestli je tlačítko zmáčknutím nebo není na myši. Takže my si můžeme říct, že pokud se tohle rovná tomu, to znamená, že tlačítko na myši je zmáčknuto, tak provádějí to, co je uvnitř na těch závorkách. No a nám tady už svítí sluníčko, což je super, a já bych chtěl, aby svítilo ještě víc. Nějakého důvodu kopíru promění, to vám hnedka vysvětlím, až vám ukážu, že to opravdu funguje. A na ten nějakou jasnější barvu.
dvakrát ten hashtag. Neměla by ten cel, měla by tam být opravdu poměrná. Za mystifikaci tady má být loop, ale má tady být draw. A to draw se jako vykresluje pravidelně nějakých 30 intervalech za vteřin. A teďka bychom teda měli vidět ten to naše slunce. Když ho přepneme, tak je to taková noc. Jo? A teď jsme definovali tu podmínku, která se mění při zmáčknutí. Můžeme ještě k té podmínce přidat jakoby else větev, což je, pokud platí tohle pro
kód uvnitř. Pokud ne, proveď to, co je v else. Jo. Takže my můžeme říct, že se tamto slunce má vykreslovat skoro původní barvou. A bude to fungovat jenom tak, že když mám kliknutý a držím myš, tak je to modrý, když nemám kliknutý, je to žlutý. Jo? Reaguje na to kliknutí. Takže vám to nějak, nějak nepředvedu, než že mi musíte věřit, že klikám. Tak. A co je tam to nejzajímavější? Já to ještě můžu definovat tak, že si tady přidám další podmínky. Takže chci, aby to bylo zmáčknutý a zároveň tady přidám logický endy. Chci, aby mouse X byla rovna nějaké té pozici X a nejedno. Musí být menší. Bude větší než X. Tak, jestli potřeba nakreslit. Tak já tady jakoby vymezím čtverec, na který budu muset vždycky kliknout. Takže to tím trošku zkomplikuju, takže nevím, jestli to je optimálka. Teď pokud jsem to nespletl, když jsem už opravil, pokud jsem to teďka nespletl, tak by to mělo fungovat jenom když kliknu na ten na poslední cíliško. Když kliknu kamkoliv jinam, tak to nefunguje. Je tam nějaký zádrhel, tušíte? Je tam jedna taková vlastnost, která nefunguje tak, jak jsem řekl. Ano. Ještě jsem? Závorku mám kde? Tady někdo nebo? Pojď mě to ukázat, přímo pojď mě. Pojď mě to ukázat, já nevím, co myslíš. Tady by to mělo být korektně. A mi je jiný ten problém, jak už jsem tady slyšel, je to definovaný na čtverec, takže já když kliknu tady do rohu, to funguje pořád. Jo. Když už kliknu lehce za to, tak už to nefunguje, no, ale nemám tam nadefinovaný kruh, protože ten bych musel počítat přes nějaký složitější vzoreček. Ne o tolik složitější, ale musela by to být nějaká rovnice na to. A místo toho tam mám nadefinovaný čtverec. Jo, takže takhle si můžu jakoby dělat rozsvícování sluníčka. Teoreticky také můžu mít rozsvícování okna, aby mě svítilo v domě, nesvítilo v domě, můžu si přepínat den, noc, režim a takovéhle věci. A to řeším pomocí těch podmínek a proměn. Tady je taková nejzajímavější asi teďka ještě věc,
se ty podmínky dají takhle jakoby slučovat. Pokud platí to, že mouse press je rovno true, a zároveň pokud mouse x je větší než slunce, pozice x minus slunce, šířka, děleno do mile. Prvně se vyhodnotí tady ten výpočet a pak se vyhodnotí ta podmínka. Pokud si nejste, jo, tam jsou nějaký priority operátorů, takže dělení tam bude mít nejvyšší prioritu, pak je to minus, pak je to porovnání. Dají se tady tyhle priority dohledat, jo. Ale pokud si tím nejste jistí, nic neskazíte tím, když to se zároveň odpůjdete. No, takže závorky to jistí, kde jsou závorky, ty mají nejvyšší prioritu. Většinou prakticky nejvyšší. Takže když to takhle zazávorkuju, bude to dělat to samý, ale jsem si jistý o těch prioritách. Takže vždycky první vyřeší tohle, pak se vezmu výsledek tady té závorky a odečte se od slunce pozice a až pak se následně provede to porovnání. Jo? Takže teď to bude fungovat úplně stejně, ale mám tam jednu závorku. A mám tam určitě ty priority. Tak, vidím, že tady mám někdo chybí. Tady mám y. Něco vypsat, tak můžete použít. Jo. A asi přestaje ten debug. Ten debug potřebuje parametr int a já teďka nevím, jestli to jisté je potřebuje flow a já nevím, jak to tady převedu string a flow. Co se teďka nebudu zabývat. Dělám se na to do příště. Ale tady máte teda vyřešené ty podmínky. Můžete teďka vyzkoušet si takhle rozsvítit okno třeba. Jo. Tam to bude vlastně úplně to samé, to mám teďka tady nadefinovaný. Případně můžete pak přepínat mezi zapnutým a vypnutým oknem. A slyšíte, jak by se to udělalo, abych zapnul rožnou okno a když bych to znovu vypnul. Teďka to mám udělané tak, že a to bude ukazovat, když nevíte, co dělám, že nevíte, že klikám. Teďka kliknu a když jenom kliknu, tak se to přebarví. Když to držím, tak je to zbarvené. A bych chtěl udělat to, že to kliknu, to se přepne, bude to modrý. Když to znova kliknu, tak se to přepne, bude to zase žlutý. Jo, uděláte si něco jako stavovou proměnou. Tady bude, abych to dal zase jako bool. Jo, jo, jo. Svítí se rovná false. Then now. Rovná true. A v momentě, kdy tady bude den.
značnou, aby se měl prohodit. Problém je, že se to prohoduje pro mě pořád. Já tam budu držet dělat minutu, pak se bude NSA přesunat. Takže bych potřeboval první to, že mě bych měl. Tady nahoře. Já si přepisuji neustále. No, super. Tak vidíte, že to takhle funguje. Teďka se přepíná mezi zmáčku, to by nás hadal. A proto jsem tam musel přidat tady ta změna, která má tu pod a přetřít, aby se to tohle projekt. To je takový nádrhaj. Takovou komplikace. No.
dobře naučená u dneska se rozvíjet a můžete si to vyzkoušet doma, no, tady ty podmínky a tady ty